Tady v těch skupinách se vyráběly 4 obrazy pro křížovou cestu. Tato křížová cesta bude použita v pátek. Tak jsem měl na starosti takový duchovní úvod k jednomu z tomu zastavení. Jednalo se o zastavení Pád, tak to vidím jako takovou úžasnou inspiraci pro mě i pro ty ostatní. Já se tady na setkání už počítám mezi bohoslovce, protože jsem dokončil teologický konvih v Olomouci. Nepatřím mezi ty, kteří jsou prostě nějak stejně ostříhaní, prostě stejně nagelovaní, stejně já nevím co. Že prostě člověk trošičku z toho vybočuje a že ty děcka pak mají pocit takový ty normality. Občas někdo přijde, rád si popovídá, jak se daří, ptá se, co to je třeba ten konvikt, nebo jaký to je nabídnout svůj život Bohu, jestli je člověk šťastný, jestli může být šťastný. V mezinárodní liturgické skupině nás asi 180 ze 79 národů. Zatím jsem se účastnil vlastně přípravy na zahajovací mši svatou v Kolíně, na stadionu. Verfolgt den Königen einen wandernden Stern? Warum beugten Könige vor einem Kind ihre Knie? Als man sie fragte, sagten sie: Wir feiern zum ersten Mal einen Weltjugendpapst wirklich bei Päpsten. Mit Papst Johannes Paul II. Vom Himmel her und mit unserem Papst Benedikt XVI. Von der Erde her. 3 Wochen vor seinem Tod ließ mich der Heilige Vater in die Gemelli-Klinik in Rom kommen und fragte mich dort: Herr Kardinal, warten Sie noch in Köln auf mich? Ich sagte: Heiliger Vater, wir warten unerschütterlich. Wir rufen Stadion in Köln zum Himmel hinauf. Heiliger Vater Johannes Paul II., wir warten auf dich. Und wir rufen über die Alpen nach Rom hinüber. Heiliger Vater Benedikt XVI., wir warten auf dich. Jana Paula II. Všichni znali a věděli, vlastně co říká, jaký je jeho poselství, a od Benedikta, nevím, ještě jsem prostě neměla možnost nějak hloubho poznat nebo nějakou jeho myšlenku víc vstřebat, takže to bude pro mě něco novýho a hrozně se na to těším, že budu mít možnost jakoby ho zařadit do svého života opravdu jako svatýho otce a vidět ho jako toho po pánu nejvyššího. Tento papež Benedikt XVI. Mě zatím tak nějak ničím víc neoslovil nebo tak nějak nemám k němu nějaký osobní vztah, spíš stále čekám, co nějak přinese nebo co řekne nového. Na papírek jsme napsali třeba nějakou prosbu nebo něco, co bychom chtěli, co by nám pomohlo. A to jsme přivázali k balonku nafouknutýmu. A pak jsme to hodili a ten, který dostal ten můj balonek, ten by se za mě mohl pomodlit. Chytila jsem si prosbu a úplně to sedlo na mě, takže to bylo fajn. Já bych se měl pomodlit za všechny nevěřící kamarády. Já bych zase chtěl, kdyby třeba mohl se pomodlit za nás, za všechny, kteří mají třeba otřesenou víru, nebo ne úplně, kteří si nejsou jistí ze vším, mají pochybnosti a tak. Prosbu jsem si s opuštěným balonkem nechala a nosím to stále baťohu a bude to docela dobrá památka. Vzpomínka. Wow. Píšou z domu. Zdravím všechny v Kolíně. Podle toho, jak sledujeme na satelitu některé vaše programy, máte to tam pěkný. I počasí se zdá, že vám přeje. No vidíš. Jaká jsi kvěžka? Taky, že jo.
oslovuje takovou živostí. Prostě má to ráz, pěkný texty písniček a je to fajn. Zakveka je úplně superová. Byla jsem už na jejich dvou koncertech, 30 doma a prostě vždycky si to s dětskama hrozně moc užijeme. Prima atmosféra, moc lidí. Si teda nevím, kolik tam bylo cizinců, myslím, že sami Češi, ale jinak paráda. Já věřím tomu, že hudba mi pomáhá v tom vztahu k Bohu, protože když chci hrát dobře, musím dotáhnout všechno, co nejvíc. A asi to je beze slov a není potřeba k tomu nic říkat. Černí modlitba je vlastně takové zhrnutí, takové poděkování. Asi jako když člověk dostane dar, my jsme dostali dar v podobě krásného dne. Poprosil bych vás, aby jsme se stišili nejenom prostě tím, že mlčíme, ale abychom se i naladili na modlitbu. Pane Ježíši Kriste, chceme tě společně chválit, děkovat ti a prosit. Docela je obdivuju, zvláště ty, kteří bydlí opravdu daleko. Teď jsme na místě, kde já bydlím, kde je ubytovaná mezinárodní liturgická skupina a je to Haus Altenberg, vlastně bývalý klášter. Každý mluví jiným jazykem, každý se jinak modlí, každý má jiné zvyky, třeba při vyšíme. Úkolem naší mezinárodní liturgické skupiny je vlastně zajišťovat veškerou liturgickou činnost při slavnostech, při mších. Jako Čech zástupce vlastně za celou republiku jsem tu ještě s Martou. Večer při sobotní vigílii jsem takzvaný mic holder, to znamená, že budu držet mikrofon a budu držet právě papeži. Včera jsme byli na Marienfeldu, kde jsme vlastně celý den připravovali vigílii a přímo tam už jako byl připravený sedes a tak. Takže jsem neváhal, když byla volná chvilka, tak jsem si sedl na místo, kde bude potom sedět papež a samozřejmě jsem se tam vyfotil. Bylo to pěkné, protože jsem tak tam seděl, rozvaloval se, díval se na ty poutníky, nebo jsem si je představoval, co bych jim asi jako papež řekl, to nevím. Potom byl průvod ke katedrále, tam jsme šli za ním s vlajkama a před katedrálou papež vítal poutníky a až to skončilo, tak šel do katedrály, kde se vlastně poklonil třem králům, vzal jim čest, přišel se poklonit jako jemu to setkání. Ta noční katedrála na mě hodně zapůsobila
ten úžasný prostor a úžasná atmosféra. Tím, jak člověk tou katedrálou procházel, tak to na něj působilo čím dál tím víc a úplně nejlepší byl vlastně ten závěr. Ta schránka s ostatkama třech králů, to je něco opravdu hodně...